Jdeme. Pojď ne. Čekej, ne. Co máme za questy? Foto, Firelight, Repel goes with incest. Incest? No. My nejsme ale to sourozenci nebo z rodina, že nemůžeme dělat incest. Jo. Mám kost tady, basementu podívej fotit. Basement to? To je bonus. Tady něčím hodil v kuchyni. I'm a spirit box. How old are you? How old are you? Are you here? How old are you? How old are you? How old are you? Are you here? How old are you? How old are you? Nefunguje to. Řekl něco o kurz itemu, já jsem vydal. Ne, neřekl nic. No co? Kam jsem zahodil ten ploměr, nevím kam. Dej zabité žena, no. Tady no, ten teploměr. Ploměr. To někam hodil, nevím proč ani. What the hell, bro? Crazy. Jo, tady je. A tady to není v kuchyni, ale. Já nevím, už někde hodil tam. Není žádný kurz item. To taky není. Ale music box. Nepoužívej to hlavně. Bo já nejsem Martin. Dobře. Tady možná to bude kuchyň, no to je takový divný, tady to neuklesne, ale nepode se. Aha. Basement, 5 IMF. No dveře do basementu, Jo, tak to není kuchyň, ale dining room. Je to tady tohle, ten stůl jenom. Ne, tady ta kuchyň. Jimmy. Jsi na tom chudá Jimmy byl exposed tvým videu. Chudák Jimmy. On je doc, vole. To už je jednodušší, to už je jednodušší, ne? To upravili? No, ty už to vidíš krásně. Tomu nevěřím, ale to je fake. Nerozsvěcuj všude nebo navětne pojistky. Hej, zavil se mi. Já jsem venku. Je to malý dítě, takže když budeš fotit, tak je úplně dole. Chlapů hajzla, dělej. Vítka, jo? Jo, Vítka, jo. Se bojím tam jít sám. Proč? To je jenom malý dítě, já jsem tam však krucifixy pro tebe, ty vole. Právě to malý dítě, vole. Hranti. Crazy roleplay, maják. To byl já. Aha, už nějak maják. Já jdu koukat na YouTube video. Ale byl maják. Ale musíš dát píčo Kirklu, vole, ne? Ne? Jo, to. Děkuju. Možná, že to doc actually nejsou, brácho.
Nevím, ale vypadá to, že orb taky není. Hrajte Phasmophobie, já si chci na vás koukat. Tak já čekám, že se Já se bude vyčestávat ještě 29 minut. 29 minutes, guys. Ale doufám, že To je. dostanu šiton a budu mít 5 FPS to, že streamuju už Co dvě věci. stavuješ? Fasmo Co? úplně stavuje. Stavuješ. Ne. Dost to nejsou. Phasmophobie mám. Dost to nejsou. Zima. Je tam zima? Ty co dáme? Že není to kuchyň? Že tady to, kde stojím teďka. A dost to nejsou. Je to možná... Kurva, kam jsem zahodil To je ten... kuchyň, vole, tady je zima. Já jsem měl teploměr tady. Kůzrm. No tak je to A kuchyň, tady no. kam, Bejter, ty master, Bejter, Kámo, víš o vole. tom, že on může znít drunku takhle, prostě úplně retardovaně Ani třeba. hovno, vole, nelži. No jasný. Ten Lukáš je strašně hajzl, to je jak v Rainbow, kámo. Taky master, Asi. jo. A se to nejsou do... Ticho. Protože tady hází věcma, jak to dešel, on bude takový ten typ ghosta, který se bojí. A zasni tam, vole. Čekej, něco Nemáte posedlej před mě? Are you here? Are you here? Are you No, old? Lukáši! How old are you? How old are you? Are you Lukáši, old? to je hand, How vole! old are you? How Já old díle, are you? nebejte. How old are you? Jsi kokot, vole. Nefunguje to. Já si myslím, že orb to asi taky není, jo. Takže orb to není, tak to možná bude freezing, ale já jsem ztratil teploměr možná. Já jsem zase nevím, kam jsem ho strčil. Tak já zkusím mluvit, vole, jsi boss, nevíš. To není tím, ale... Máš ten blbej spirit box. Nevím, kde je ten teploměr, a co meleš? Spirit box, Tady. no dej. Can you talk to me? A vypadni jako uchyle. Chci si tady zasnout, ale... Can you talk to me? Can you talk to me? Are you here? Are you here? Are you here? Can you talk to me? Can you talk to me? Are you here? Are you here? Do you like oh beep? Mám si, že nechce mluvit. A taky ne, ty seru na co je lekl. Já moc Máme tady quest. Let's go. Jsem se lekl, jsem to ani nestihl vyfotit. Kam jsem si A ty ten hodil krucifix, své vole, věci? do té kuchyňky, já se bojím. Však tam jsou dva na každé straně. Kam ale ty jsi mě bez tak úplně sabotal věci, já jsem to tady všude házel na stůl To? a ne Co do té milé? nikdy není. Máme IMF 5, vole, buď rád. Jak hovno. Já to mám na kamery. Věci a dáme. Že tam stůj z dots, vole. Nebo dej ty dots to, prostě zapni a použij Ale dots, ty vole. dots to nejsou, já tady stál už s něma. Ale možná to je ten borec, co se schovává to dots, vole. Ne. Nebo za kamerou, prostě jako je to tak, aby to šlo vidět Ježišmarja. takhle na kameře. Se zahoď někam. Lukáš, ten Adam je strašný newbák, že? Adam je prý si z něho rád newbák. Tak běž Tam za dá tu freezing. kameru a je... Tam to freezing běž. jak svině. O, to je hunt. Kam co hrajete za to, za vole Není, skupinu vole. tu? To je Obtížnost. ghost event. Professional. Nebo Už mi došli hunt už není. Jde si to nejtěžší, kámo. Máme intermediáte. To je professional, vole. Aha, kámo, to by se dobrýho na To je kluci. professional? Já nevím, jestli se Já díval. jsem dal na professional. A vy zkuste to nejtěžší, vole. Seriously, vole, to je moc hard. Myslím, že to bude... Jestli se vám povede ten run píče, tak máte vole vystará na konci života. Ginger na Miley, takže... Ginger? Tam je Ginger? Genu, vole. Ginger? Kámo, tak to bych střílel, no asi. Aby se ne... Kámo, ty Gingery mají strašný spawn rate, kámo, teďka, to je, oni jsou až moc OP, píčo. To kurva. No, nevím. Takže Gingers mají obrovský spawn rate.
OK. OK. Já ani nevím, kam jsme zmizel třeba ten ultraviolet, ta věc. Co děláš, jdeme. Tím si Takové. halíř. Jitku, žádám buzna, vole. Skurvená. Jdem řekni jo. Hoši, jo, Super, díky, víš. hoši, mám problém, No. neví. Potřebuji do angličtiny do úkolu, neví, tak se řekne řepkový olej náhodou. Ne. Řepkový Anglicky. olej, vole. Řepkový olej anglicky. Tak bude to píč nějaký oil, ale vole řepka, jak se řekne anglicky třeba. Je turný pojem takový. Máš Google, Turný, ne? vole. Podívej. Turny. Mně se nechce, něco dělám zrovna. Už se někdo Tohle podívat, je 5 vteřin. nějaký Tady- hodný, můžu se podívat. Tady si podívej na ty dveře. Tady to je otevřel. Rapeseed oil, to jmenuje. Takže ještě jednou. Grapeseed. Rapeseed oil. Děkuji. Podívej se na tyhle dveře. Kdyby na se ty rapenout otevřený- Adama, semínko, Je. dohromady, pak mezi Jo, rámo. jo, děkuji. Ale nemá ani footstepy, ne? A to máš do té angličtiny. Já jsem dělal fany. Lukáš. Já jsem dělal fakt. Co děláš, Lukáši? Co je, vole? To? Co jsi to proved? Co za Co to vole? provedl s tím glowstickem? Co jsi to provedl s tím glowstickem? Lukáši, pičo! No. No, ten jako, on takový je mrtvej. Ten pes se pičo kousl do kabelu, ale on zabil kámo. Já žeru, Zabil vole. pičo toho A čoku. Je to O. ultraviolet, Hunt, prosím, hunt. Dělal s tím glowstickem, Lukáši, ty jsou To to. shakenul, vole. Takže to bude určitě Jim nebo Miley. Jim? Jim. Ty Martina? Ne, to je Ginger, víš. Ghost Orb to není. Ty Martine, já dělal fany prostě, haha, já jsem šel teďka pro řepkový olej a všiml jsem si to názvu anglicky, jak jsem dělal fany. Kámo, kde jsem si Pět to blok. dostal? To Já jsem to, není. takže jako jsem to dal zbytečně pro tebe, víš, tak jsem se obětoval. Já si myslím, že to je gin, prostě. Ale to bylo to je- vtipné, že jo, chápeš, že rape jako. Tak já jsem dal skvělý příklad, jako že rapneš Adama. Však já vím, to je prostě vtipný, to je prostě vtipný název. To je Jim, brácho. A jestli to bude ghostwriting, tak rekord tuhle hru za znásilnění. Ale my nemáme repel, čekej. To užívá. Ti ukážu, jak se to dělá, vole. Hunt me, you fucking noob. Vladík se lekl event. To bylo. Ty píčo, ne. Hunt me, you fucking noob. I'm not scared. Let's take a selfie, my boy. Bacha, bude rychle, jo? To bylo, co tam bylo. Já kluci, já bych vám ho vyvolal jak nic, jestli by to byl Selfie. černý, tak stačí Hunt vole us, I'm not Well, scared. well, Hunt me, well, hunt me, well, hunt me, hunt me. He's hunt me, black, hunt me, kill I'm not him, scared, kill hunt him, me, he's hunt me, black. hunt me. I'm not scared, You are hunt not me, racist. hunt me, Adam, hunt me. zeptej se, jestli měl Hunt rád me, malou hunt nějaký me. KFCčko. Do you like I like melons melons and KFC? Hunt A me, musí do té hunt me, kuchyně, hunt kam me. to pak nějak nefunguje, vole. Do you like melons and KFC? KFC, McDonald's, KFC, Hunt chicken me, wings, hunt nuggets, chicken wings, nuggets, hot sauce. Hunt me. Tak udělal, no poslouchá. Lukáš! Lukáš. Co tam máte za možnosti? Dej jo, Lukáši, dej jo, Lukáši. Ale dobrý, mám ducha, easy. Lukáši, dej jo, ty Co je kokote. píčo? Dej jo. Go, počkej, evidence. A ty hajzle jsi mi zavřel tu skříň před A jaký štítem, stav, vole. jaký stav měl možnost? Máte všechny? Asi, No. já nevím, Ale ne, máme. IMF5 a Ultraviolet. A počkej, a co tam je jako druhá možnost? Těch věcí. Co?
No tak co jste tam neměli, vole, jestli No tam vím, bylo že možnost to nebyl pánčík, Dots. jak to... Adam říkal, že to není Ghost Orb a Spiritbox to taky nebyl, takže je to prostě buď Ghostwriting nebo Freezing, ale byl tam Freezing, Tady- takže je to Freezing. Freezing tam byl, ale měli jste IMFko? Ano, to Adam měl. No freezing to nebyl, protože nevím, jestli to je pod nulou nebo ne. No jako ano, to může být random, tím myslím. Když dají žena, prostě líbujem. Jsem zdechl, vole, hajzl, vlastně já to budu Pojď chodit. Adama, vole, nebrečí, máš mu půlku. A má aspoň něco. Kde byl pičo Hantu, vole. A prostě Boris mi zavřel tu skříň, ale já jsem se schoval do rohu. Jsem mal Však onu nezavřel, nebyla otevřená. Jsem je zavřel, co? když už to, on totiž, Když prostě ten se repel to- znamená, že on přejde na tebe, Adame, víš? Ten Ghost začne. Are you fucking serious, vole? Tak to jsem rád, že, vole, že tě šlo to se otočil na mě. Já nevím, proč jsi šel za mnou. On Jako- prostě volkoval skrz Lukáše, vole. No protože takhle to funguje. Jo, jak to vlastně funguje. Ale tak to je pokryvá kámo. Kolik dostal Je to Adame? nejtěžší Lukáši. Nevím, co Vůbec nechtěl, ne, stop. Kolik si dostal Adame? Kolik si dostal Adame? Soldu. To fázou. Tak on dostane Dostal pak jsem píčo. $230. Tak jo, Lukáš má 1200. Má 12. No. Jo. Je tady. Dostal 17, já jsem dostal něco, myslím, ano, no, možná. Tak měli, ne. Ale ale polovina tisícovky není, co? Jo, měli jsme to na profesionál, no. Ale já jsem No, dostal počkej, nějak já tam mal. něco pustím. Jak se tam, jo, lome. Pojem Rage View, ne, Tě pojem vykřičník Willow Street. P. Tak jo, to je nejhorší mapa. Já mám dostal bait, ale... Hej, kdo furt, vole, dává join a leave? Vítku! No to včas pluvne, musíš ještě jednou. Lukáši, poslouchej. Ty, co z toho to hraje? Který to hraje? Můj dobrý. Kluci, posloucháte to? No. Kluci, běžte do akce do píči. Běžte Escape, do akce. o motion centra, instance, Adame. Dáme ty nube. No. Ghostbusters. Ghostbusters. Give us a sign. Kde nemá být teďka někdy ten CS2 turnaj, vole, Major. Tady je mirror, pojď sem, jdeme to aktivovat, schováme se. Čekej, no tak to aktivuj jenom na chvilku, hnedka to zapni a hnedka vypni a řekni mi, kdo Ne, já to vidíš. nechám podržet, vole. Nedrž to! Dobrý je to, je taková ta místnost s tím ptakem. Cože? Ty máš Vítku, taky ty nemáš ptáka. ty rozumím stánu. Tady ta ložnice No, vlevo. mám. Máš? Vlevo, Nemám. na mý strany. No, Tady. nevím. To mohli vyzkoušet aspoň. Jo, ale Give us a sign. na co stahovat. Víc staval pult, ne. Give us a Kdyby jsi to měl, sign. tak by to bylo v pohodě. A teda má Show yourself. Je Ale musí ty stahovat můžeš ten dělat multiplayer, tam nejsou Warzone, právě to si prostě musí stáhnout celý ten multiplayer, těch 80 giga celý. Ano. Jen by to bylo jedno, jestli to mám stáhlý, nebo ne, celkem. Show yourself, I'm not scared of you. To nebojí, Show A yourself. to- Not scared. se nebojí. Nebojí se? Vůbec nevyzvu. A bude to- Dobrý. Je to jim, Hantí, je to IMF, bubu. je to IMF, Jo, je to pětka. Ne. Asi jo. Battle.com. Asi ne. Já dám Jo, musíte jo, být pět. úplně na tom konci, nebo stačí to brát? To co Za máš? prostě, až Udáš někde, easy. za pětkou prostě Linkuješ do hodně. píči. No, Give us a pětka. sign. No, ono to bylo na 5 přímo. Mám tě fotku, A? píčo, vole, skurvená. Já jsem vyfotil, ty nebyl, ale dobrý. Give us a sign. Give us a sign. Can you talk to me? Do you like KFC? Do you like melons? Do you like black people? Do you like me? Do you wanna be my boyfriend? I mean girlfriend, your woman? Chudák ten dům. Can you talk to me?
Can you talk to me? Serovat Can you talk to me? Can you talk to me? Can you talk to me? Kill yourself. Can you kill yourself? Can you kill yourself? Please? Je vole, já... Hitboxer. Co ti tam Nemáme tu světlo, vole, dělá funny prank. Nemáš Evidence zase, já? EMF, jo? EMF. Kde máš ultraviolet? V té místnosti. Tak něco můžeš vzít, třeba ten handbook, jo? Ne, Handbook. ne. Nebuď fat, nebuď tlustá žena. Han, to můj bože, Han. Může jen takhle. On hantí. To bylo... Tam frýzuje kulky Takže Lukášovi. jsi to dal, vole, co ani nerozsvítil tu ultraviolet věc? Frýzuje Lukášovi kulky. Nemáš UV světlo. Dělej! Tady, vole, tou krabičky, ty Aktivuj becel, že budeš slepej, vole. Hunt. Není to UV, není to ultraviolet, skrytni si to. Nelež, Han, vole. Gongu. Lekl se, Áďa se lekl, miminko se leklo. Freezing cold? Nevím, vole, musíš podívat na ten poměr. To je rap na Dejte rehár. poměr někam, kde jde vidět, prosím tě, vole. Co meleš, vole? Doc to zas není. No, není. Co víš, vole, ty to jsou opět To dám. bude handí. No, já to Už vím, dává, ale- už se hýbe, kluci, už se hýbe. Já to ale vím, víš, Adame. Tak to Kamarádka hoď se před tu hýbe, kameru, vole. prostě, to hoď prostě před tu kameru. A kde máš ten teploměr? Jo máš, jo, to je tady v autě. Patokon. Cože ho bral, jako, ty, Give us a sign. ale hoď Are ty you dost here? před tu kameru, How old are please, you? How old are you? Please. Are you old? How old are you? please dej Are kameru you před old? tu. Lukáši, please. Ale kafe, že... Tak to je krutý. Nevím, nebyl špina. Křič mi do Tam jde ještě Fatman. A co mám dělat, Nebo vole? co skurvený, ne? Běž na ty kamery, Lukáši. Áďa se bojí tady sám, víš? To jsi vyfotil, co bylo? Dobré, jo. Kam se hodil ty doc, ty šulíne? Tam Před to tu máš, v kameru. tom rohu a takový pičo. No vole, mě zavřela dveře v držce, vole. Ta kamera nejde nic vidět, ty vole. Ne, asi vole. Nele, Vzdal tu kameru. ona se zavřela ty dveře před ní, vole. Tak tam jde vidět, vole. Co víc chceš, kámo, Ty bejtí? to je jedna kuje, to je, tam vidím normálně, vole, to má jednu rezoluci, vole. To jo. Běž zapnout ty doc. Před tu, a ty na míst, ty to hoď to před, jako kdybys mě prostě líp, vole. Motion senzor. Jsi vzal? Ne. Já vezmu motion senzor. Jo, nemá. Potřebuje ještě potom cleansnout area, vole, trávu. Potřebujeme. Je to quest, takže to musíme udělat. To není, vole, Teda potí nechče, kluci. Pítku. co to place, Je to freezing, ty píčo. To je Marťo. Sedementi, vole. Je to Vás buď shade nebo Oh. twins. Nevypadá to. Hej, jaký měl model ta postava, když si ji fotil? Ženy, vole, fake ass žena, kámo. Byla jako tlustá No. nebo hubená? Taková dlouhá, taková tlustší, no. Takže byla něco jako Kamil Lisáková. Takže to možná bude shade. A Patokon. Protože Zapl shade si dost. útočí... Co? Co A máš, hej? Patokon.
Ale A má k čemu mi je ghostwriting, doc, když vole. vím, že doc to nebude doslova? A může to být Ony. Nemůže to být on. Kousek to nemůže být. Prostě zesral. Prostě si myslím, že to je shade. Taky on to nahrává, nahrává. Budeme cleansnout area. Neger. Freezing a ghostwriting. Byl tam ghostwriting nebo ne? Nevím. Když jsi taky useless Co teammate jak tam ve dává? šestce. Vole? Já to říkám celou dobu, kluci. Dírky. Čumák cíp nádám. Abych teďka smažil, jakoby no. Já jsem ti všechno to může zházel být, semka, Aha, víš. že tady máte pičo to, vole. Slá kříž, pičo vás Další. zabije, vole. Já! Piči. Já nemám! Aha. Co děláš, Co Kryle? dělá? Co děláš, Kryle, do Kryle? piči? Schádám Kryle, se, co vole. děláš, kurva? Kryle, co děláš? Píču, jak ty jsi našel bug spot, vole. Ne, já jsem to aktivoval, jsem ho cleanznul. Akorát nevím jak ani, já jsem prostě Ne, já panikařil. se nemohl dostat, kámo. Ale to není tím, to je tím, že prostě jsem to chtěl jí cleanznout, vole. Funguje při handu. Tak samozřejmě, tak to je ten repel, vole. Že jomráčíš, to je tím, vole, stykem. No jomráčíš, dej jim prostě na 3 sekundy je confused a potom jde za Adamem, teďka hantí Adama. Hangy, To vole. zabije, vole. To je ty prank. A furt hantí? Nebo ne? Ne, už ne. Blat si štěkl, vole, blat si štěkl. Adame, ne! Já jsem jí to, víš, stihl to. Protože to pičo při handu nefunguje, vole. Však právě, že to včera, Aha, že pičo, ale ty jsi dobrý soj, kámo. Ty jsi dobrý soj. Kdo, co? Adam, vole, svůj pičo na tu tabuli. Ale jak on před ní utek, vole, to je rozdíl. Shade to bude, si myslím. Batokom. 50 Ultraviolent to není. Of shade. To Ten vím. Twins to taky není. Dots, vole, No to, že je to No shade. to nejste jistí, kluci, podle mě. Je to shade. Je to shade. ale jestli to bude Je to Ony, shade. vole, tak je Je rapnu. to shade, dívej jaký to Co bude dělá shade. Podle Ony? mě to bude Ony, kámo, podle mě to bude Ony, Je to kluci. shade, buď ticho, je to shade. Podle mě to je Ony, ty je vole, to podle shade. mě Dívej to jaký Ony. je to shade úplně. Ty to Jestli nebude tak ukáže shade. gay. Ale dostali jsme jí tak dost peněz, Adame. Adame, furt to stálo za Dostali jste to. hodně peněz. Jo, Adame dostal Počkej, neříkal Adam, že to je Ody. Říkám, no. 8 prsta líbnul, Adame. Já už nejdu, vole, to není možný, kámo. Boris mě zabije a potom, vole, mě skimuje další prachy. Můžeme mít gasovat ghosty. Jsem zavolal Říkáš, že jsi nehrál. single a když tam to nejtěžší obtíž